Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize. Já jsem Real Protektor a v dnešním videu se podíváme již na druhý strom v rámci Loru a tím stromem bude Maokai. Maokai je jedním ze šampionů, kteří jsou sice na stínových ostrovech, ale jejich nátura je spíše dobrá a snaží se změnit osud ostrovů. Maokai také není pouhým stromem, co si dnes ukážeme díky jeho příběhu. Vy se teď ale pohodlně usaďte a pojďme se podívat na příběh Maokai. V dávných dobách, na které si nepamatují žádní živí tvoři, se z moře vynořil řetězec ostrovů pokrytý kamením a hlínou. V té době se zrodil přírodní duch jménem Maokai, který na sebe vzal podobu Enta. Maokai cítil hluboké osemění v zemi, ale její potenciál růstu. Jeho samota ho sužovala, takže chodil po ostrovech, až vycítil prout nesmoutané energie někde ze země. Zaral tak své kořeny do hlíny pod sebou a po chvíli narazil na prout živé vody, ze které se napil. Díky moci této vody pak vytvořil stovky malých semenáčů, které zasadil po celém souostroví. Netrvalo to tak dlouho a celé ostrovy byly plné krásných lesů. Bylo to místo ohromných stromů, již koruny sahaly k oblakům, přičemž rostliny dole k sobě lákaly další přírodní duchy a celkově to byl raj pro život. Tato hojnost očarovala také lidi, kteří si zde založili společnost učenců. Maokai byl zpočátku skeptický a důkladně je pozoroval, ale jak čas šel, tak viděl, že oni tuto zemi také uctívají a snaží se držet dále od lesů, kde cítili silnou magii, kterou nechtěli narušit. Maokai se jim tak občas zivoval, tedy jenom těm, kterým důvěřoval a dokonce se s nimi podělil i o největší dar ostrovů, kterým byla živá voda. Ješla šla století dál, tak si Maokai užíval tento idylický život, ale bohužel jednoho dne k ostrovům přijela vojenská flotila. Zoufalý král sem přivezl svou mrtvou ženu v naději, že ji bude moci oživit. Ponořil ji tak do léčivých vod, kde královna opravdu ožila. Jenomže byla stále hnící mrtvolou a tak prosila o smrt. Král tak ve snaze jí dopřát její přání, nevědomky seslal k ledbu, která měla za následek zničení celých ostrovů. Maokai to vycítil na míle daleko. Cítila, jak se pohroma postupně šíří. Zoufale tak ponořil své kořeny pod zem a vysát co možná nejvíce podzemní vody, která se tak dostala do každého koutku jeho těla. Kořeny stáhl ve chvíli, kdy pramen znečistila prokletá voda. Celou krajinou pak šlo si šetého troubení. Rozděl se s lidmi o zdroj života, kterým se nyní šířila zkáza, který ho ve finále i celý nakazila. O pár chvil později zčerná i mlha kolem ostrova, a všechny tvory na ostrovech uvěznila mezi životem a smrtí. Malka pouze bolestně sledovala, jak vše, co znala, milovali měněnou na pokřivené stíny. Byla v něm zuřivost, která rostla, přes jen všechna ta krása, co vybudovala, byla zničena mrknutím oka díky zásahu lidské ruky. Jak má ronil slzy, tak se z jeho ramen sesypaly jasné květy. Mlha mu poté začala vysávat život a změnila jeho končetina na směs uzlovitých kořenů a suků. K jeho srdci se ale mlha nedostala díky živé vodě v jeho nitru. Ostrovy teď byly zahlceny přízraky a stvůrami bez života a ti se dokonce rozhodli napadnout Maokaje. Ten se do nich ale se zuřivostí pustil pomocí svých větví a uvědomil si tak, že pod jeho ranami se duchové rozpadají. Dosud sice nikdy nikoho nezabil, ale i přesto nepřestával v boji s až do doby, kdy jich bylo moc a on se tak musel stáhnout. Jeho domov byl v troskách společně s jeho společníky. Teď zde vládly pouze přízraky a smrt. Maokai ale cítil, jako při životě drží posvátná živá voda. Vlastně Celé to zničení vydrželo jenom díky ní a jako první přírodní duch ostrovů se k ním prostě nemohl jen tak otočit zády. Je nucen čelit nekonečným hordám mlhy, ale i tak nepřestává bojovat, i když jediné potěšení teď bohužel nachází v násilí. Občas se mu dokonce i povede mlze sebrat nějaký ten kus lesa. Země sice ještě není připravená zrodit nový život, ale i tak to jsou útočiště proti smrti. Dokud se Maokai nevzdá, tak se zůstává naděje díky posvátné vodě v jeho nitru, která je jedinou šancí na záchranu ostrovu. No a pokud se tak někdy stane, že se tato země zbaví svého prokletí, tak to samé se stane i s Maokem. Je přírodním duchem, který před dávnými časy přinesl na tyto ostrovy život a nedejde odpočinku, dokud zase jednou nerozkvetou. To je tedy základní příběh Maokai, ze kterého vidíme, že je přírodním duchem, který přinesl život na ostrově a vlastně ukázal lidem posvátnou živou vodu, což bohužel vedlo k celé té katastrofě s ostrovy. Maokai se viditelně změnil za ta století v moc, ale i přesto v něm stále můžeme vidět naději. A ohledně té naděje se tak ještě podíváme na jeho dodatečný příběh s názvem Noční květ. Příběh je vyperován z pohledu Maoka, kterému chladný vítr profukuje tělem. Mohutné stromy kolem něj se ve větru lámou. Život v nich umřel sice už dávno a už dlouhou dobu už jsou takem prázdnými schránkami. Spíše vzpomínkou na les, který tu kdysi byl. Před ním se mezi stromy proplétá přízrak, kterého by normálně malokaj probodl svými kořeny. Dnes ale nehybně stojí. Odpor už ho unavuje, přece jen jeho existence je pouze vzdorem vůči kledbě, která ostrovy zaplavila. Oči přízraku jsou prázdné, přičemž dá cokoliv živého, co by mohl lovit, ale to nenachází a tak šel dál. Maokai se rozliží kolem sebe, když najednou zachytí drobný rudý plamínek. Jednalo se o květinu známou jako noční květ, která pomalenku začínala kvést. Tato rostlina před dávnými časy pokrývala. Vlastně celé ostrovy a kvetla vždy na letní slunovrat, přičemž ráno její kvety uvadly. Kdo je tak chtěl vidět znovu, musel si počkat celý rok. Maokai koukal, jestli náhodou tu není nějaký další květ, ale bohužel viděl jenom šeť ostrovů. Maokai se tak vydal roztřeseným krokem k rostlině. Tyčel se nad květinou a podrobně si ji prohlížel, přičemž voda v jeho nitru začala vířit. Maoka je obdivoval každý kousek rostliny a mohl by tak strávit klidněji věčnost. Každým okamžikem rostlina pomalu roste a Maokai je očarován každým jejím pohybem, přičemž tak zapomíná na své vlastní neštěstí. Bohužel se k němu začíná blížit zářivá silueta. Samozřejmě je to přízrak, který byl přilákán pohybem a Maokai se připravuje k boji. Hodlá ochránit tu jedinou věc na ostrovech, která je prakticky živá. Přízrak míří směrem k němu a jakmile vidí květinu, tak jde v jeho pohledu vidět změna. Cítí hlad, protože vidí život a vrá se tak na květinu, přičemž ale Maokaj chytí pomocí svých kořenů. Přízrak se dokáže vyvléct, ale Maokaj udeří do země a přízrak tak mizí v ze země ale vstoupá černá mlha okolo se objevují další přízraky. Rostlina ale i tak nadále rostá Maokai nehodlá přízraky ji nechat zničit. Maokai bojuje celou svojí zuřivostí. Nemůže si se zničit veškeré přízraky, ale může alespoň zaměstnat. Přízraky se snaží proletět kolem něj, ale Maokai je probodné kořeny. Maokai postupně slábne, ale i tak se odmítá vzdát. Květina přitom stále roste do krásy, i když už jí začínají opadávat květy, protože její cyklus je skoro naplněn. Mlha se mezi tím řítí všude kolem a počty přízraků jdou drasticky nahoru a i přes Maokajovu snahu jich je víc a víc. Maokaj ale bouři kolem nich krmí svojí zuřivostí, až se bouře změní prakticky v tornádo, které odhazuje přízraky pryč od květiny. Maokaj se tak může koukat na květinu, protože je společně s ní v oku bouře, jejíž generace bere Maokajovi spoustu síly. Květina postupně opadává a i přesto, že umírá, tak je to naprosto dokonalé. Maokai tak utiší bouři kolem a temná mlha se tak může znovu přiblížit, ale naštěstí už nemůže vzít květině život. Přízraky se tak stahují, ale i přesto je Maokai ničí svými kořeny. Země vypadá, jako by se vůbec nezměnila, ale pravda je opakem, protože květina v Maokajově opět zažila oheň naděje. Tyto ostrovy se zrodily z hořící skály a Maokai je hodlá plamenem také očistit od jejich zhouby. Přízraky zaplatí za všechno to zlo, co splodili. Tak a to je tedy i dodatečný příběh Maokai, kde jsme mohli vidět jeho starou ultimátku v podobě vlastně té bouře. Maokai je dost možná jediný, kdo může ostroje vrátit do půdovní podoby a zachránit od jejich kletby, i když určitě na to nebude stačit sám. Příště je pravděpodobné, že se tak podíváme ještě na Jorika. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, tak je odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Po případě mějte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější věci, pokud jsou změny ohledně videí. To je pro dnešek vše a do příštího videa. Čus.